to tady. Vítám všechny u letošního prvního vánočního videa. Pokud máte rádi dopravu a nevíte, co si přát pod stromeček, mám pro vás pár tipů na dárky s dopravní tématikou, které se vám možná budou líbit. Tak teď už si jenom pustíme nějakou pohodičkovou vánoční hudbu a můžeme začít. Jako první přijdou na řadu trička s dopravními prostředky, kterých najdete na různých internetových obchodech opravdu spoustu. Nejlepší podle mě prodává pražský dopravní podnik na svém fanshopu. Odkaz na něj i na následující typy na dárky vám dám do popisku. Já mám odtamtud například tohle triko s karosou B741. Vyrobeno je z celkem příjemného materiálu a ani po několika vypráních se potisk nijak neodlupuje ani nebledne. Pak mám ještě sportovní triko s tramvají Škoda 15T po faceliftu. Nabízí se také trika s tramvajemi T3, autobusem Škoda 706 RTO nebo s autobusem Solaris Urbino 10,5 v nových barvách pražské integrované dopravy. Nesmím zapomenout ani na e-shop lokomotiv.cz, na který se určitě stojí za to podívat. V nabídce najdete velké množství produktů, jako třeba plakáty se slavnými českými lokomotivami a motoráčkem řady 810, tak i třepice a trička. Andy.cz, český strojvůdce natáčející videa o vlacích na YouTube, tam prodává svůj merch v podobě mikin a triček se svojí oblíbenou lokomotivou řady 742 přezdívanou Bangle. Jak už jsem jednou řekl, na tenhle web se vážně stojí za to podívat a najdete tam všelijaké zajímavé produkty s dopravní tematikou, jako pexesa, mikiny, čepice, trička, nástěnné kalendáře, kšiltovky a mnoho dalšího. Dále vám doporučuji samolepku zastávkového tabla u Prdlavky, což je název nové autobusové zastávky v Praze na lince 101. Jméno zastávky vychází z přezdívky postavy pana Vrány z filmu Vrchní prchni, jenž se v těchto místech natáčel. Přezdívku Prdlavka si pan Vrána vysloužil tím, že jezdil legendární českou tříkolkou Velorex. Jedná se o samolepku, jež si můžete pořídit buď to v originálních rozměrech 44x33,5 cm nebo zmenšeninu o velikosti 17x14,5 cm. Samolepku najdete na fanshopu pražského dopravního podniku. Zajímavostí je, že dopravní podnik začal samolepky prodávat proto, že spousta lidí toužila mít to právě tohle tablo se zastávkou u Prdlavky doma a dokonce ho ze zastávky kradla. Za mě je to opravdu hodně dobrý tip na vánoční dárek a věřte, že Prdlavka vám i vašim blízkým zaručeně vykouzlí úsměv na tváři. To bude Prdlavka koukat. Kdo? My mu říkáme Prdlavka. On jezdí v takový, on má takovou tříkolku, ale koukám, že ji tady nemá. Teď si ukážeme knihu a touhle bombou se musíme rozloučit od scénáristy starého Top Gearu s Jeremym Clarksonem, Richardem Hammondem a Jamesem Mayem. Tuto knihu by podle mě měl mít každý fanda staršího Top Gearu z let 2002 až 2015. V knize se dozvíte, jak se připravovaly testy, speciály a slavné epizody. Mimo jiné i o úplných začátcích nahlédnete do zákulisí tohoto slavného pořadu a zjistíte, kdo všechno celých 13 let stál za úspěchem Top Gearu. Jediná nevýhoda knihy je ta, že pan překladatel se podle mě při překládání až příliš moc těšil na dovolenou, protože je místy až příliš moc překlepů. Často dochází i k opakování některých přídavných jmen. Ale těchto pár chybiček rozhodně nedělá knihu špatnou a velmi vám ji doporučuji. A i ti nejznalejší fanoušci Top Gearu se v ní rozhodně dozví něco nového. Pomalu se blížíme ke konci dnešního vánočního videa, ale ještě tady mám pro vás nachystanou stavebnici LEGO Traktor John Deere. Konkrétně jde o stavebnici LEGO Technic 42136 John Deere 9620R 4 Wheels Drive.
Nemusíte se vůbec děsit, protože se sice jedná o Lego Technic, ale rozhodně nestojí desítky tisíc jako nějaké jeřáby nebo supersporty, to fakt ne. Cena je na poměry Lega opravdu hodně nízká a je to snad jedna z nejlevnějších stavebnic, které Lego vůbec nabízí dneska. Stojí kolem 600 korun. Velikost traktoru se pohybuje v přijatelných mezích, nezabere vám tedy celý stůl nebo půl pokoje. Ve stavebnici najdeme kromě samotného traktoru i sklápěcí valník. Samotný traktor má zatáčecí podvozek a moc příjemně se s ním manévruje. John Deere z Lega je vhodný pro děti od 8 let a obtížnost jeho postavení je tak akorát. Není to nic extra těžkého, ale potřebuje to trošku tady zapojit mozek chvílema. No a naše vánoční video dospělo ke svému konci. Doufám, že se vám líbilo a příští adventní neděli se můžete opět těšit na další pokračování tipů na vánoční dárky. Mějte se hezky a naviděnou.